Ahoj a vítejte u 26. epizody From Zero to Hero z Budapešského Honvédu. A omluvte moje hnusné vlasy, a, ale za 11 dní mám svatbu, tak jsem si říkal, že už to do té doby vydržím a, a nechám se ostříhat těsně před, takže omlouvám se všem a modním kritikům a vlasovým designérům, <laughs> ale bude to lepší. Možná už v příštím videu, přiš, přes příštím asi, už by to mohlo být lepší. Tak uh, <hým> Jsme teda v uh, budapešským Honvédu. Uh, máme za sebou vlastně podzimní část. Uh, nemělo už smysl se, se na podzim znova vracet uh, a dělat další video. Uh, nemůžu říct, že bychom úplně jako si celou ligu mazali na chleba a dělali jsme si, co, co chceme. Ale myslím si, že nevím, co by se muselo stát, aby jsme ten postup jako neudělali. Uh, máme po uh, po vlastně zimní přípravě. Čekají nás tam, čeká nás v třetí kolo v poháru s prvoligovou újpeští. Takže proto jsem se vrátil zejména. Je to prvoligový soupeř, který mu se daří relativně, spíš nedaří, koukám. Ještě když jsem se koukal, když nám je nalosovali, tak byli čtvrtý, teď už se propadne na devátý místo, ale má nejlepšího střelce první ligy, koukám, Nail Omerovič, no asi bych si dal říct, uh, můžeme se mechnout, prohlídnout ty výsledky, jako spíš, uh, spíš jako takhle, jestli chcete pauznout a podívat se na nějaký uh, konkrétní výsledek, máte tady v střelce, tak... Uh, se na to podívejte, ale abych tady proklikával 86 zápasů. A to je asi jako zbytečný. A když to znamená tak jako v globálu, tak první, první prohra přišla tady z Buda z Airs, kdy jsme prohráli golem v 94. minutě z penalty. Tenhle zápas si pamatuju, a vlastně jsme docela tlačili, tak jsem tam dal jako dal jsem tam uh, ofenzivní prostě pojetí, útočnou mentalitu a tak dále. Bohužel uh, to nevyšlo. To dělám takhle ve spoustě zápasů, protože hodně, hodně zápasů probíhá tak, že uh, tlačíme, tlačíme, ale nejsme schopni dát gol. Uh, soupeř vlastně nic moc a uh, je to jenom o tom, jestli toho gola dáme nebo nedáme, ty góly a většinou, když dáme jeden, tak pak už se to nějakým způsobem očpontuje. A, takhle probíhalo dost zápasů v této sezóně. Nicméně musím říct, že oproti tomu úvodu sezóny nám a, potom trošku přestala fungovat obrana. a Zároveň s tím, s t, s tím zoufalstvím, občas zoufalstvím v útoku. A, remizovali jsme s Budafekem 2-2 Uh, z poháru ve druhém kole, tady to první kolo to bylo nelegový soupeř, takže úplně jako uh, to nemá žádnou hodnotu, ale tady ten výsledek s házou. 3-1 uh, doma, to je druhý tým tabulky, pravděpodobně dost možná tým, který postoupí do první ligy s náma. Tak tam jsme, ty s nimi jsme vyhráli 3-1. Uh, tady bylo trošku, pak jsme s nimi remizovali v Lize 1-1, a pak přišel úplně jako výbuch s Lipotem. Ten zápas byl hodně nepovedený. A tady byla taková sekvence zápasů. Musím říct, že, že vlastně nějakým tím zápasem z Ceglady tady vlastně skončila ta éra, kdy jsem to tady koučoval s prstem v nose. A pak musím říct, že některé ty zápasy nebyly úplně jednoduché a zejména do zádu často to probíhalo buď ten zápas probíhal tak jak jsem říkal, že jsme tlačili tlačili, nebyli jsme schopni dělat gol až prostě nějak jako třeba v závěru se to pořádně zlomilo a nebo naopak jsme si budovali dvou, tří gólový náskok a většinou spíš dvou gólový. no a pak prostě soupeř tam z ničeho ani začal valit jeden útok za druhým a stopeři a obrana celkově jako nestíhala že to bylo takový trošku kritický období, který právě vrcholilo tím zápasem s Lipotem, uh, který byl hrozný. No ale naštěstí v posledních dvou podzimních kolech jsme si výhrama 5-0 a 4-0 nějak spravili chuť. Udělal jsem tam pár taktických změn a začalo to fungovat a všechno jsme, všechno bylo dobrý, v přípravě jsme všechno vyhráli. Dneska nás teda čeká Ujpešť, čeká nás Kazin z Barcika doma. Uh, udělali jsme nějaký přestupy, Uh, co se týče jednotlivých hráčů, tak pak až se podíváme na sestavu a tak, tak já vám řeknu víc jako některým těm hráčům, komu se daří, komu se nedaří, kdo má nějaký vývoj. Uh, ty přestupy byly následující. Erik Silie odešel do Tyranny za 63 tisíc uh, liber. Bylo mu, je 30, uh, bral nejvíc celého týmu a nehrál v základní sestavě, takže to je prostě smrtelná kombinace a přestože patřil k velmi vlivným hráčům a, a jak fanouškům, tak vedení se ten prodej moc nelíbil, tak já jsem říkal, že zbytečně vyhazujem 14 liber týdně za hráče, který nehraje, takže jsem ho prodal do Tyrany, do Albánie. A, pak tady máme Botonda na kterýho který jsem přived před sezónou, I know. A, Máme tam hodně hráčů na, na střed zálohy. Potřeboval jsem nějaký jako defenzivnější taky typy, nebo ne taky, potřebuji tam defenzivnější typy, protože když mi hrajete jenom na dva střední záložníky, tak prostě nemůžou být totálně ofenzivně laděný. Nandory byl teda ten defenzivnější typ, ale jako nedařilo se mu, co si budem povídat za šest zápasů hodnocení 6,7 v týmu, který uh, běžně vyhrává o 2-3 góly, tak uh, je bída. Takže na něj to padlo a odešel, udělali jsme na něj 20 tisíc liber profit, odešel do Kazin z Barciky, se kterou dneska zrovna budeme hrát. Uh, vím, že je to asi přísný trošku, zbavit se hráče po půl roce, but whatever. Uh, Tohle mi nikdo nenadával, takže asi v pohodě. Uh, další Kevin Terek, to je podobný případ, jako uh, jako byl Silie. Zase uh, hráč, který uh, byl hodně slušně placený, ale nehrál. V podstatě byl, byl jako alternativou, řekněme, za, uh, za Huštyho, ale. Jako nebyl, nebylo to špatný, nicméně, uh, zase prostě obrovský plat, a já nechci, aby hráči, kteří jsou nejplacenější, prostě seděli na lavičce. Takže jsem ho prodal do Vasáku Budapešť za 13 000 liber, což takhle jako in hindsight je docela málo, uh, uznávám. On no, jako není zlej, ale uh, vlastně po příchodu Huštyho po příchodu už ty už si nekop. A pak jsem přivedli tady radiče teďka, to už čemu se dostanem A už by dostal by ještě méně místa a, na hřišti a ještě víc by, by brečel. A, to jsem nechtěl dopustit, takže přestože je to odchovanec, teď koukám, tak a, stejně, stejně jsem se rozhodl zbavit. Černát Boroš, nepodstatný. No a příchody, Uh, který jste neviděli, tak první, uh, u prvního videa z Honvédu, kde jsem otejnil Honvéd, uh, tam Luk mi psal do komentářů, že bych mohl přivést nějaký uh, Čechy a Slováky, tak já jsem mu tohle přání splnil. Čecha jsem ještě nenašel žádného, který by byl ochotný se mít a byl kejvnul by mi na nějaký jako rozumný podmínky. Uh, takže uh, mám tady dva Slováky, první je Roland Galčík, Předpokládám, že se tak jmenuje. Neznám toho hráče. Odchovanec Podbrezový, Brezový, že takže kvalitní produkt bez pochyby. Pak šel do DSG a za 120 000 liber. Následně my jsme ho odkoupili za 20 000 liber. A měl docela slušný start do angažma dal myslím dva góly v jednom zápase, že to byl jeho druhý start, jo, jeho druhý start za, za, nás, nebo první základní sestavě dal dva góly, pak už to zase tak, zas tak hit parádní nebylo v jeho podání, ale samozřejmě v kádru je a počítáme s ním. A potom exotická trošku posila Luis Angel Estrada. A líbí se mi hrozně jeho atributy upřímně. Mentální dobrý prostě na to, aby hrál tu defenzivnější roli v záloze, tak je jako podle mě slušně, slušně vybavený, stejně tak fyzicky. A, ale nějak ho prostě nemůžu úplně rozchodit zatím. Má tam dva starty základů, základu, tři z lavičky, 664. A poprvé, když jsem ho poslal do základu, tak to bylo upřímně děsivý. A, bylo tam asi tři highlighty, kde prostě Estrada ztratil míč a byl z toho protiútok soupeře, jednou z toho padnul i gol. Uh, stáhnul jsem ho, myslím, asi v nějaký 50. minutě, prostě hrozně asi něco takového. Myslím, že dost brzo jsem ho 51. no. Uh, nevím. Jako fakt, když tady byl na zkoušce, tak říkám, hrozně se mi líbily ty atributy a myslel jsem si, že do toho prostě Defenzivnější pojetí středu zálohy bude sedět, ale zatím, zatím nic moc. Pak tady máme Marka Hodonickýho, což je taky defenzivně šladěný střední záložník, může hrát i defenzivního záložníka, může hrát i pravýho záložníka, může hrát i pravýho obránce. Je to Srb, 25 letý, přišel z DS bla bla bla. A Nejdřív tak jako paběrkoval, nebo paběrkoval, prostě nedostával moc prostoru, bral jsem ho jako na lavičku díky jeho univerzálnosti, občas jsem ho tam poslal, ale díru do světa jako během jeho střídejících session absolutně neudělal. Nicméně pak dostal příležitost do základu a toho se chytil. Když se podíváme, kdy dostal poprvé příležitost proti třetímu keriletu, kdy dal krásný gol, to vám musím ukázat. A pak následně asistence proti Girmotu, a pak skončila podzimní část, takže uh, byl v obrovské formě a zrovna prostě Šmitec. Tak doufám, že si tu formu přenese i, i do jarní části. No, říkat jarní část, uh, když to začíná 27. ledna. Uh, ukážu vám proti třetímu Keriletu, jaký hde, dal ho Donický gol, protože to byla, to byla nádhera. Dohra, vyhrál dokonce i cenu za nejlepší gol nejlepší gól měsíce. To bylo krásný. Hušty potáh míč napravo, nacentroval na hranici Vápna a Hodonicky nazdar. Famózní gol a víc takových od Hodonického, nezlobil bych se. A pak tady máme Lukase se. Uh, jehož hostování jsem nejdřív přebral. Uh, to jsem udělal poprvé v životě asi, že jsem přebral nějakou hostovačku, ale bylo to za výhodných podmínek, platil jsem mu asi 50 liber uh, týdně nebo něco takového, úplně směšnou částku, říkal jsem si, že do budoucna, že ho vyzkoušíme, uvidíme, jak to bude do budoucna. Uh, Vyzkoušeli jsme ho, šestkrát jsme ho poslali z lavičky, uh, prostě hrál tak 10-15 minut vždycky za tu dobu těžko udělat díru do světa takže uh, jsem si řekl když jeho hostování skončilo jakože dobrý no tak uh, asi už se nikdy neuvidíme nicméně pak jsem zjistil že mu, že mu smlouva končí k poslednímu prosinci a podíval jsem se co chce, co bych chtěl za podmínky, chtěl 190. liber týdně což je jako úplně v pohodě takže jsem se rozhodl ho přivízt uh, znova tentokrát už nastálo. Je to Litevec a vidíte, že tady v litevské lize 19 zápasů, 3 góly, 4 asistence v 18 letech. Myslím, že fajn. Uvidíme, jak to s ním bude. Je možný, že skončí někde na hostování ještě, protože v tom středu zálohy je docela přetlak. Ale to ještě hudba o budoucnosti. Pak přišel Martin Radič, 65 000 Liber plus nějaký bonusy teoretický. Třeba aktuálně třeba půl potenciál, může hrát pravou obranu a může hrát střed zálohy defenzivního záložníka, pravého záložníka. Ideální hráč na lavičku, který <laughs> může prostě nastoupit na spoustě postů. Takový, takový hráče mám rád. Uh, takový hráče si beru rád na lavičku 10 startů za reprezentaci do 21 let dokonce uh, přišel z Budafojeku uh, kde měl týhle sezóně 21 startů 5 asistencí patřil uh, ke klíčovým hráčům základní sestavy uvidíme jak mu to bude šlapat u nás no a druhý slovák Jan Jurica, brankář takže teďka máme 3 brankáře v Ačku, který všichni jsou schopni dělat za jedničku. Vím, nebude to dělat dobrotu. Musíme to nějak vyřešit předtím, než se dostaneme do první ligy. 19 let z Popradu přišel za 70 000 liber. Co k němu víc říct? Tři aktuálně, pět potenciál. ve sezóny dělal Popradu jedničku. Ano, druhá slovenská liga. <laughs> bat určitě má potenciál na to klidně v příští sezóně, možná už teď, kdyby se chytil. Nevím, jak k té brankářské situaci přistoupím, jestli je budu nějak točit nebo to, ale je tam Bonáci, mladý 19 letý Ital, který odchytal velkou část uh, podzimní části, protože uh, Bese jednička zamýšlená byl zraněný asi dva měsíce a Bonáci za něj chytal na tréninku jede neskutečně takže teď prostě máme tři golmany schopný. A uvidíme, jak si s tou situací poradím. Gábor a 24 let, dynamický záložník, přišel za směšných 6000 liber z MTK Budapešť, kde si se kop v první lize tuhle sezónu, jeden star z lavičky za nocení 620. A zase je to prostě. Uh, je to dynamický záložník, uh, jeho obrany atributy v tomhle případě zase až tak slavní nejsou, ale mentální jsou skvělý, uh, fyzický taky jsou, nejsou vůbec špatný, takže mohl by do chodu Ačka promluvit určitě. No a uh, nevím úplně teď, jak pojmout prostě, uh, vidíte to sami, ty statistiky těch hráčů. Uh, nechtěl jsem úplně koukat jako zápas po zápasu a teď si říkám zase, jestli by to, aby byli víc v obraze, jestli by to nemělo smysl, ale co se týče, co se týče klíčových hráčů, tak uh, výborně hraje Hušty, uh, pět asistencí na pravým beku. Mám tady trošku problém, protože uh, Igor Lasicky, uh, který jsem přivedl, se mi nelíbil se mi Nikoliv jsem ho tam poslal, tak se mi prostě se regulárně nelíbil. Uh, Snažím se ho zbavit, ale nějak by to chtělo uh, ještě jedno stopera tím párem a určitě je potřebu ještě jednoho levýho obránce, protože prodali jsme sily jeho, na Češ samozřejmě Láslo Dojče jako jednička na tom postu se zranil, že jo, tak už to tak bývá. Ještě budeme mimo 2-4 týdny. V tomhle zápase tam lepíme Čabu s pandlerem což jako je primárně stoper, ale nemáme moc na výběr. Baláš Feledy prostě na to nemá úplně. Potom má výkonama se prezentuje Baláš Domian, 17-letý střední záložník, má tam gol a tři asistence. Hodonický, jak jsem říkal, chytil se Arpát Kováč, podle mě nejlepší hráč v kádru 20 let byl docela dlouho zraněný, proto v některých zápasech chybělo, a když je k dispozici, jak je to jasná volba, 7 gólů, 7 asistencí. Skvěle se chytil Harry Sikira v 19 letech. Bohužel, nemyslím si, že budeme jeho hostování schopný prodloužit a myslím si, že bude docela drahej. Byl vlastně celou první půlku podzimu tak nějak jako spíš, spíš mimo kádr než v kádru. A většinu zápasů buď v rezervě. No, většinu zápasů v rezervě. A pak jsem si řekl, že ho teda vyzkouším. A on mi to oplatil neskutečnýma výkonem a všechno to odstartoval. Sny regi házou dvoma gólama a pak gól asistence, gól, dva góly, dva góly, teď přípravě tři góly, jeden gól. A je to v současnosti jednoznačná volba číslo jedna na hrotu toku. Kačaná neměl špatnou půl sezonu. 8 gólů, 2 asistence Atila Oroš 4 góly, 5 asistencí. Maté Sajban ano, taky má ty statistiky docela dobrý, ale je to hráč, který v těch ofenzivních možností. Prostě je nejčastěji mimo nominaci a myslím si, že v létě se ho asi zbavíme. No a to je asi tak jako z těch vyložených opor všechno. A my se jdeme pustit. Je, ještě se podíváme na tu brankářskou situaci, teda máme no, tady Baláše Beseho 3,5 aktuálně, 3,5 potenciál. Pak tady máme kolase Bonáciho 3,5 aktuálně, 5 potenciál, 19 let. A teď tady máme Juricu 3 aktuálně, ,5, 5 potenciál. Takže možná jednoho z nich pošlou na hostování nevím kdo to ještě bude asi jurica a uvidíme Baláš má smlouvu ještě i na příští sezónu no nic, jdeme na to, dost keců jdeme na Ujpešť. naše konfrontace první s prvoligovým soupeřem uvidíme jak si, jak si budeme stát a jsme trošku změny v rolích a protože ten střed zálohy prostě úplně jako nefungoval, tak jak byl nastavený teď už to je daleko lepší a nastoupíme v sestavě Bese v bráně a Hušty Krasiun, Benchi a Spandler obrana Spandler říkám je to, je to primárně stoper ale nějak si musí poradit na tom levým kraji Není, nemáme na výběr a měl jsem totiž jednou hráče jsem měl už prostě jsme byli domluveni a smlouvy a tak. A pak mě praštělo do očí, že to je Bělorus. A já jsem si říkal, to, je, jestli, jestli, se počítá mezi cizince nebo nepočítá. Pak jsem se podíval do, těch, do seznamu těch zemí, které jsou jako OK, kde je nějaká ta dohoda obchodní a tak dále. A Bělorusko tam nebylo. A úplně tahat zase pátý od cizince, když můžeme nominovat jenom tři, se mi nechtělo, takže... Ale možná se k němu ještě vrátím, protože teď třeba máme v tuhle chvíli dva cizince v té optimální sestavě Estrada no, uvidíme a Grozdanovsky spíš už toho asi moc neodehraje střed záležitosti hodonický Domian Sabo na krajích Kováč a, nebo Atila Sabo a Bence Sabo a dáme mu přezdívku dáme mu přezdívku Atila co nám to nemotá Attila a Sabo na levým kraji a v útoku Harry Sikira, Jdem na to Kováš není dozehraný, to mě nezajímá ten bude hrát i kdyby prostě za každý situace mě vždycky člověka napadne nějaký básnický obrat no a jsem na tohle hodně zvědavý to, že postoupíme, tím jsem si jako uh, tím jsem si celku jistý. Pokud ještě ukážu ligovou tabulku. Ale co jsme schopní nebo nejsme schopní pak uhrát o soutěž vejš. Uh, to nejsem úplně schopný v tuhle chvíli vyhodnotit. Já mám ještě klíčový z přáteláku. A jdem. Dost se ještě nezvyk, tak uh, náš Honvéd v červeno-černý, ujpešť ve fialovo-bílý, I guess, hodonicky. Vidí Arpáda Kováče, Arpád Kováč, maže si na chleba druhou ligu, mohl by se namazat i prvou ligovýho soupeře, Sikira měl na noze gol, bohužel trefil jenom obránce stojícího poblíž. Výborně, Benči. Benči podle mě překonává svoje limity a kdybych se řídil čistě podle atributů, tak uh, Benčo se asi zbavím jako upřímně, co se týče stoperů všeobecně, tak uh, tam není jako nikdo na koho bych se podíval a řekl bych jo, tak to, tohle je stoper, kterýho já chci a potřebuju, nikdo takovej tam není všichni jsou tak jako řekněme relativně průměrný ale nějak to funguje, no. Arpát Kováč, Atila, Hušty, Domián, Sikira, Sabo, Bence Sabo a vedeme 1-0. Harry Sikira, asistence, Bence Sabo, další z řady těch univerzálů. Hrozně se mi tam líbí uh, na tom kádru, nebo na těch ofenzivních možnostech, že Uh, vlastně každý hráč může zahrát jako víc postu, takže je to strašně variabilní a může si tam to dělat jako skládačku si s tím hrát a uh, to mám hrozně rád když není jako úplně předdefinovaný, že tenhle musí hrát tady, tenhle tady prostě se s tím dá jako různě variovat, tak je to super Karačič Spandler, Krasiun Bese. Atila, Domian. Arpát Kováč. Hodonicky. Atila. Krásný pas na Sabá a Bence Sabo 2-0. Atila asistence, no, desátá minuta a vedeme 2-0 proti prvoligovému soupeři. Kam až to můžeme teoreticky dotáhnout v tom poháru? jestliže Ujpešť nám očividně nedělá zatím úplně problém. Co takový Ferenc Vároš třeba. I když samozřejmě vzhledem k událostem posledních týdnů bych tohle, tohle jméno radši vůbec nevyslovoval přede mnou, ale co už. Výborně Arpád Jsou bezradný v útoku. Každý jejich útok končí naším protiútokem. Harry Sikira, no, to nebylo úplně kvalitně zakončený. Ale už vlastně v nějaký desátý minutě jsme měli XG skoro jedna. Beridze. Krasjun výborně. A zase, vypadalo to, že přijde jejich highlight, ale... Aha, tak nic. <laughs> Tohle je offside, ne? Homerovič. Nebyl to osaj. Já už jsem sticha. Asi všichni víte, co jsem chtěl říct. Ale už se zdržím komentáře. Tohle je prostě za gol. Trošku pramenící podle mě z prostě, že ty stopeři nejsou fyzicky dobře vybavení. A celkově prostě nemůžu, nemůžu prostě můj scouting nemůže najít žádného stopera, který by byl nějak jako rozumnej. Nebo uh, dobře jako rychlostně vybavený, a tak. Uh, proto prostě furt váhám, váhám s podepsáním ty nový posily protože nenašel jsem nikoho, o kom bych si řekl, že prostě toho musím mít. Tak takového hráče jsem nenašel na stopera. A kupovat další jako jenom rozšíření kádru, to se mi úplně nechce. Uh, to tam toho lasického si radši nechám, protože jako OK, tak asi škoda Arpádkováč asi nebudeme potřebovat už jako v této sezóně nějaký jako nějak to vyložně extrémně točit a, a potřebovat aby náš čtvrtý stoper podával skvělý výkony takže nějak to s tím lasickým tam můžeme jako doklepat tu sezónu a podívat se po někom v létě až abych nějak, někoho panic bajnul úplně jako zbytečně Spandler Hodonicky Domjan, Atila, Kováč, to byla moc hezky, to myslel na Huštyho, škoda, že to neprošlo. Karačič vykopává, to je, není to sousto pro Benčiho, bohužel. Omerovič znova na hraně offsideu. A zase to, to mám za to, za ty keci prostě, to je furt. Vedu v minutě 2-0 a myslím si, že jako už je všechno vyhraný a skvělý a přemýšlím, koho dostaneme dál. Oba dva góly podle mě krajně smrděly offsideem, já si jdu prohlídnout. A... Postraní čára. What? Jak se to přetáčí, sakra, už si to vlastně No. Asi, asi je ten spandler o kousek dál, bohužel. Jež opticky. Jako je to, je to hodně sporný, podle mě. To je to jasný, ten spandler. Asi jo, asi je v kousek, kousek, jako onside. No a ten druhý gol. Omerovič tam prostě zneužívá tu offsideovou lineu. Úplně totální abuse. Jo, asi to taky stihnul. No prostě Spandler pozičně, pozičně hodně špatný na tom backu. A vlastně ve obou případech ne, v obou případech byl jako on-site díky Spandlerovi, který byl špatně postavený. Takže doufám, že se láslo jednak co nejdřív uzdraví a že se nám povede přivést někoho jiného taky. Ne, Nepropálíme tu hradbu prostě. Domian Atila. Pěkná střela. Použel z cestě balonu do sítě stal Gouman Karačič. zkusí ještě jeden center. Neskusí Benči, Hodonicky, Atila. To už vymýšlelo moc. To mělo jít na bránu. Hušty, Arpád Kováč se nedostal k hlavičce, ale naštěstí Domián bírá balon. Atila, Arpád Kováč, Sikira, jenom Karačičovi do náruče. Arpát bude zralý na střídání, tak v 60. minutě se obávám. O tom měl zase nějaký lehký zranění. A... Kdo mi furt píše maily, ty Jedem, jedem. Je je motivovaná, to se mi líbí. Držím, táhneme za jeden pro vás. Hušty. Hodonicky. Nic. 1,93 XG. Come on. Prostě vlastně jsme lepší v tom zápase. Atila. Hodonicky. Čába Spandler nesmyslně zpátky hodinického místo, to, aby tam ládoval nějaký nebezpečný prudký center tak uh, to vrátí pod sebe. Prostě Čaba není levý obránce. Nebo není určitě ofenzivně laděný levý obránce a jak jsme se přesvědčili u obou gólů u tak není ani levý obránce. <laughs> prostě ty poziční návyky a tak na to nemá. Beridze. Spandler, Sabo. Bence Sabo. Pojď si pro hetrik. Vypadal už tak jako hodně zpomaleně. <laughs> hodně těžko pádně už jeho, jeho herní projev, jeho pohyb, ale jako fyzicky je na tom prý v pohodě, takže nevím, z čeho to pramenilo. Čába Spandler má na tom levým beku hodnocení 7,2. OK. To úplně nevím za co teda. No a pak hušty na druhý straně 6,4. Beridze. O, to je v pohodě pro Beseho. Čany. Dlouhý out. Beridze. Jenom odezdává balon hodonicky. Škoda. Sikira. To jsem myslel, že Sabo už ten balon nevezme, ale vzal ho. A bude čas se pohlídnout na nějaký střídání. Předpokládám, že to půjde asi do prodloužení, takže já s těma střídáním asi úplně spěchat nebudu. Spíš se přizpůsobím potřebám, které mohly přijít v prodloužení. Arpad, Čaba, těch hráčů je víc, co už toho mají dost, ale nebudu, nebudu panikařit zatím. Hodonicky. Domian. Čába Spandler. Centr do Vápna, který zase odklizený a bacha na tohle. Omerovič. Ten už nám dneska ukázal, že je schopný ty góly dát. V pohodě si obešel naší obranu a dává na 3-2 v 89. minutě. Uh, to je krutý. A takhle, takhle přesně uh, probíhala spousta, spousta zápasů. Nebo spousta, jako spousta ne, ale prostě v každém zápase jsme lepší. Ale občas prostě jsme zoufale neefektivní vepředu a zoufale špatný vzadu. Uh, místo Ateli tam pošlem druhého útočníka, kterým budem Kačana, koncový hráč, který už moc není co vymýšlet, Attila uh, Atila Oroš, nebo takhle, Sabo tady, Galčík sem, uh, Hodonický Hodonicky, falešný křídlo, Domián, vysunutý tvůrce hry na útok, přímo čařejší pojetí, vysoký tempo. Nemá to asi už nic, předpokládám. Tohle je krutý. A vlastně ještě k tomu nesplníme jeden z předsezónních cílů, kterým bylo čtvrtý kolo. A než mi tam na do třetího provoligového soupeře. Vypadnout z poháru Uh, s XG 2,76 uh, versus 0,97 proti prvoligovýmu soupeři střely 22,9 6,1 na rohy 61,39 držení míče prostě v tomhle zápase jsme byli jednoznačně lepší a doplácíme bohužel na na tu obranou fázi no a ofenzivní, tam máme spoustu možností a, a, to funguje jako relativně dobře. Jako my, myslím tu tvorbu šancí, tu, to samotné proměňování už taková hitparáda není. Ale ta obrana fáze, ty jsou prostě pomalý, často nestíhají. A Omerovič prostě je úplně Totálně znásilnil svou rychlosti 16. No nic, uh, jdeme si spravit chuť na zápas s Kazin s Barcikou. Tak jsme před ligovým zápasem uh, s Kazin s Barcikou a já mám na vás jednu otázku. Takhle nějak uh, ty kráso. Hm, tak už vím, kdo odejde <laughs> Ne, takhle nějak vypadá uh, rozložení platů v našem týmu. Zapomeňte na Krasiuna, to jsem nepodepisoval já. A vůbec jsem si neuvědomil, že bere tolik. Možná po sezóně uděláme pápa. Pá. Podmyslete si toho Krasiuna. Jsem to chtěl tady přikrýt prstem na obrazovce, jako abyste to neviděli. Tak vypadá rozložení platů zhruba v našem týmu. Průměr je řekněme nějakých zhruba 600, 650 liber týdně. Uh, představte si, že jste v situaci jako já. Nemáte prostě uh, máte díru na nějakým postu. Uh, řekněme třeba levý obránce. Stoper, to je jedno. Uh, není to úplně, že by to nějak jako brutálně hořelo. Uh, předpokládám, že i tady s tím kádrem jsme v pohodě schopni jako tu sezónu dohrát a tu ligu vyhrát, ale uh, Prostě nemůžete nikoho najít a pak najdete nějakého hráče, který není to žádný úplně jako výstřel. Uh, je to hráč, já nevím, řekněme prostě bude hrát v základu, ale nebude nějak jako úplně brutálně vyčnívat, nebo je to nějaký Ronaldo nebo něco takovýho. Uh, ale bude povástit, já nevím, řekněme třeba 2000 liber týdně. Ale nikdo jiný prostě na jeho levelu schopností a není prostě, nemůžete nikoho takového najít. Je to jediný hráč, který se s vámi nějak chce bavit a řekne si opa 2000 liber týdně, řekněme, že se to dá skrouhnout na 18 nebo něco podobného. Vzali byste ho? Jsem divný jenom já prostě, nebo, nebo je to jako nebo je to nějak zakořeněný jako v nás všech. A Vzali byste hráče, který uh, sice bude uh, mít druhý největší plat, ne druhý největší, dvojnásobný plat uh, oproti druhému uh, nejvíc pobírajícímu hráči, uh, ale bude to prostě standardní jako hráč základní sestavy, protože mě přijde sem v bodě, kdy jako hráče za, za tyhle peníze, který by byl schopný a ochotný hrát uh, za nás a měl by schopnosti jako takový, aby nebyly jenom rozšířením kádru, prostě není. Ale zároveň ten skok prostě na nějaký dvojnásobek mi přijde jako, jako hrozně moc, strašně brutální ten skok. A že už jsem v bodě, kdy jako prostě nepodepíšu posilu, která bude brát 600 liber týdně a zároveň bude něco platná. Takže v to s tímhle trošku jako bojuju. Že prostě tady, nevím, Atila Oroš bude brát 150 liber týdně. No, to je zrovna špatný příklad, protože to je, je 17. letý kluk, ale tak kdo je jako relativně platný hráč. Tak Hodonicky bude brát 475 liber týdně a já přijdu a podepíšu někoho, kdo ne atributama, ale prostě výkonama na hřišti bude na tom dost podobně, ale bude bát tři, čtyřikrát, třikrát, čtyřikrát víc. Já jako tady s tím zápasem dlouhodobě, tak jenom mi napište váš jako náhled na tohle. Když budu konkrétní, tak našel jsem dva hráče, který by se mi jako relativně hodili. První mimochodem zkoušel jsem tady pro Kaktyho, Marka Helenbaje. Bohužel ale to je druhá věc ještě. mám sice, sice dva nějaký 2,8 milionů liber ještě na přestupy, ale prostě dát za hráče 400 tisíc liber, zase prostě na zahráče, který bude jenom v úvozovkách hráče v základní sestavy, nebude to žádná hvězda, mi přijde jako prostě strašně moc. Já vím, že já mám mentalitu prostě těch, těch jako underdogů, outsiderů, Uh, že prostě jsem zvyklý hrát za ty malý kluby a mít málo peněz a tak dále a prostě najednou vyplácnout tolik peněz za hráče mi přijde divný. Uh, je to samozřejmě ovlivněný tým, protože za nějaký větší kluby já se jako víceméně nehraju. A uh, vím, byl loňský Montpellier, ale kam jsem se až časem. Uh, takže přestože jako ty peníze na to jsou, v tom, v tom, rozpočtu, tak stejně se mi to nechce dávat. Prostě. Tak mi napište, jestli, jestli máte nějaký takový taky mentální blok, nebo jestli je to jenom můj problém. Jedná se konkrétně teda o Emanuela Matutu, který podle mě by tom stoperu mohl v pohodě hrát. Zároveň by mohl být jako rozehrávající obránce, mohli bychom být trošku jako moderní. No a chce nějakých 1,4 tisíce liber plus nějaký bonusy. A pak může hrát samozřejmě ve středu zálohy na defenzivní záloze no a ještě mám rozjednanýho tady uh, Jonathana Siseho uh, který hraje uh, první ligu za Pax uvidíme co bude chtít zaplat k tomu jsem se ještě nedostal vlastně dostal jednou, jednou jsme se nepohodli pak měsíc byl naštvaný teď mi přišla zpráva, že už by byl ochotný zase jednat tak uvidíme co z toho bude uh, no takže prostě kdyby nějaký hráč level prostě právě tady Matuta, Sise, který budou dobrý, já neříkám, že ne, jako byly by dobrý, uh, ale nebyly by to jako hráč, některý, který kterým by byl totální hvězda a byl by jako klíčový hráč v kádru naprosto, tak to si myslím, že takový level to jako není. Tak uh, my ne, napište nějaké své myšlenky ohledně tohohle, jestli, jestli máte něco na srdci a jak se zachováváte tady v těch případech. A my budeme na tu Kazin z Barciku. Dáme premiéru Juricovi. Dáme. budu si asi s těma v průběhu, v průběhu jara s těma brankáře má dost hrát. A už ty, ten asi zůstane v základu. Tam, no, můžeme zkusit dát premiéru i Radičovi. Kresiun, Spandlera dáme na to zkusíme toho Feledyho. Domián taky mu dáme odpočinek, zkusíme Konovýho. Jako Gábor Sipoš, Estrádu vezmeme na lavičku. Uh, Arpát Kováč, toho tam necháme, Attila, Bence, nedal dva góly, toho vytahovat nebudu, Sikira, Uh, OK, asi jsme dobrý. Možná jsme Paskevičiu se na lavičku, ať ho taky vidíte. Uh, uh, let's go, Jdem na to. Uh, v brance teda Jurica, uh, obrana radič, krasiun, spandler. Feledy, střed zálohy sípo, Hodonický, Atila, na kterých Sabo, Arpátkováč a na hrotu Harry Sikira. A není to soupeř, který by nám teoreticky měl dělat nějaký extrémní problémy takže můžeme to trošku, trošku okysličit, což je, což je taky výhoda toho být takhle dobrý <laughs> ne být takhle dobrý jako já, ale mít takhle dobrý kádr že pokud jste milovníci prostě jako já, jste milovníci točení a, a dávat všem hráčům prostor, tak uh, je to úplně ideální. No. Radič, si poš, když se nemusíte stresovat úplně jako výsledkem každého zápasu a když prostě vlastně jednou ztratíte, tak se vlastně jako nic neděje úplně. <kly> Mališ, dobře, Jurica, famózní zákrok. Nechápu ani, jak to chytil. Zadavej na levý obraně na Feledyho, jestli to bude, no, teď ukázal, že nebude, jestli to bude lepší než, než u Čáby Spandlera, který paradoxně měl hodnocení přes 7 v tom prvním zápase proti Ujpešti, ale nepřišlo mi to úplně odpovídající. Hodonicky, Radič, Harry Sikira, Tyčka. Tady to mi přijde, že jakmile tam jde sám a jde takhle z boku, tak to nikdy gól není. Vždycky to napadne buď do boční sítě, nebo do tyče, nebo do brankáře. Sabo. Sikira. Sýpoš. Jednodušší pozici už těžko dostane. Tyčka. Dvě tyčky zatím. Ach jo. Trošku, trošku hluší pasáž teď tohohle zápasu. Ale jsme u špatný branky. Nandory hraje v základu za, za ty krása. Už to dohromady nedám ten název toho soupeře. Kačinbara, nevím jste úplně zbláznil dneska s těma mailama. Varga. Dobře, Feledy. No, ne až tak dobře. Ou, uh, osaj, dobrý. Ka Kazin z Barcika, jo. Tak tohle jsem určitě neříkal před chvilkou, jsem se snažil vzpomenout na název jejich. Radič. Arpátkováč. Radič. Centro je na Bence Sabo, ten je ve velké formě. Posílá nás do vedení 1-0. Jeho třetí gol v této epizodě, vlastně jste v tom díle ještě neviděli dát gol nikoho jiného. Bence ve velké formě. A tohle vypadá na deja vu. Sipoš. Hodonicky. Feledy. Bence Sabo. No, tohle, kdyby Sabo byl o 10 cm dál, tak tohle, no Feledy. Chce to, chce to levýho obránce. Jestli tohle byl pokus o centr a dal to brankářovi přímo do náruče. To teď, jak jsem se podíval na ty platy, tak a na krasiu na budu nahlížet úplně jinak. <laughs> Musím říct, že pro mě je to jako stoper číslo jedna, takže jako nějak jsem nespochybňoval jeho pozici, nekoukal jsem jako na to, že bych se ho mohl teoreticky zbavit, prostě vůbec mě to nenapadlo ani, ale teď, když jsem viděl tu obrovskou částku na výplatě, tak OK. <laughs> tak už se na něj nahlížím jinak a nevím, jestli ho tady uvidíme příští sezónu. Sabo, Arpad samozřejmě záleží, jestli najdeme 2-0 Harry Sikira, hradíš druhá asistence, nová posila. Samozřejmě to záleží taky dost na tom, jestli budeme schopni najít uh, nějakýho, uh, nějaký jiný stopery, že jo? Jako nemůžu se ho jen tak zbavit klíčového stopera, protože bere hodně peněz a nikým ho nenahradit. Takže to uvidíme, ale mám teď nad ním velký otazník teda. Tady Ta loši. Tohle je takový zápas úplně odlišný než většina ostatních. Často je to tak, že dominujem, že máme šanci za šancí, ale moc tam to tam nepadá. Teď je to přesný opak. Na hřišti tak jenom se poflakujem, ale už jsme dali dva góly. Feledy Arpátkováč pod sebe na Sikiru a 3-0. Jak je to jednoduchý. Já bych byl hrozně rád, kdyby Sikiru se nám povedlo prodloužit další sezóny, nebo ho koupit, nebo cokoliv. Ale myslím, že sutězka od je, tak k tomu nebude úplně přístupná. Už jsem chtěl prodloužit hostování další sezónu a napsali mi, že mu chtějí dát příležitost sváčku. Balaš Felédy trefuje jenom zeď a ignoruje odražený balon. To jsme dělali proti útokem, naštěstí jsme nic z toho neviděli. Nať Tamáš Nandory. Harry Sikira. Jde sám, krásně se zbavil toho posledního dobíhajícího hráče, ale zakončení bylo horší, než by bylo potřeba Krasjun, Arpadková, člověk si zraněný zase, ach jo ten, ten člověk je fantastický on, hráč je to jako skvělej, ale je hrozně injury prone, no. hodonicky tohle bylo offside podle mě To je asi třetí nebo čtvrtý jeho, jeho zranění. Lavička je samolibá. Místo toho, jste byli namotivovaný, že třeba za toho rozhodný stavu bych někoho z vás tam mohl poslat, tak tam budete radši na foukaně sedět. Sabo. Hodonicky. Feledy. Arpát. Ty <laughs> Ach jo. Tak mu Nebo, že jste to vy a že tenhle zápas je na kameře, tak dáme prostor dáme trošku větší prostor Slovákovi Galčíkovi. už dlouho nic neukázal, tak doufám, že nastal ten čas. Jejich zastavu 3 a jak se na to taky zvykle už v FM21, FM tak už se nikdo nepřetrhne úplně. Boton Handory. <laughs> naš bývalý hráč, a wake up, jako. Ale všichni mají dobrou řeč těla, tak to, to nebudu jim radši nic říkat. Atila, Sikira. Už někdo z vás zažil uh, nějaký fakt jako nějakou kanonádu v FN21, jakože prostě byste vedli nebo prohrávali třeba 4-0, řekněme, a soupeř by furt prostě do toho dupal a furt by chtěl dát další góly. Nenutně, že by mu tam třeba napadalo, jako že by to těch gólů muselo být tolik. Sikira, Roland Galčík asistence, 4-1. Že by vyloženě prostě ten zápas skončil nějakým obrovským rozdílem, ale že by bylo evidentní prostě, že i za stavu 3-4-0 prostě ten soupeř chce dávat další a další góly, nebo že vy chcete dát další a další góly. Jako z největší, z největší a vlastně výkonnostníma rozdílama se setkám, když hraju za, za elektronickou repre ve druhé sérii proti prostě, já nevím, Německu nebo tak, ale vždycky je to tak, že dostanu 3-4 góly a pak už soupeř připadá jako, že už ani nechce hrát, že už tak nějak jako to doklepem. Přitom prohrám třeba ve 20. minutě 4 a to je normální konstelace, bych se modlil, ať nedostaneme desítku, ale já vím, že prostě v 21 se to nestane, že ten soupeř jako vypne a, a už to jen tak nějak doklepe. Tak... Uh, vyměníme asi komplet střed zálohy. Uh, ne, Paskivičiu se máme místo Atily na Podhrod a Estrada místo Hodonického. Hmm. Tři žlutý v obraný řadě, ale tři góly nedostanem. Snad ani i kdyby jsme dostali třeba dvě červený, tak to už snad nehrozí. No a prostě zase 4-1 a už žádný highlighty, nic se neděje. Estrada. Sabo, Galčík. Doufám, že se jmenuje opravdu Galčík, já jsem si to nezjišťoval. A i kdyby se nemenoval, tak už jsem si prostě zvyknul mu takhle říkat. Takže má smůlu. I kdyby byl Galcík nebo něco takového, tak prostě smůla. Pro mě seš Galčík. Paskevičius. Krasiun. Galčík, Bence Sabo Sipoš Radič Sabo Sipoš Galčík měl na hlavě pátý gol tam na levém vlastně levý zá, nebo levým křídle uh, velkou, velkou část podzimu odehrál Zian Jones ale končí mu po sezóně smlouva a zase chce hrozně moc, ale vlastně prostě já nevím, no. Asi, asi prostě si na to budu muset zvyknout, nebo já nevím. <laughs> tom loni, nevím, jestli mi to dělalo takový problém, já už si nepamatuju. Třeba v Montpellier tam to určitě byly jako hrozný rakety, co jsem rozdával. <laughs> Ale každopádně mu končí smlouva, říká si o docela dost, takže mu dávám méně prostoru na hřišti a tak nějak si připravu na jeho odchod. Otázka je zase, jestli budu za podobný peníze schopný najít někoho podobně dobrýho. Feledy. radič. Sabo. Sikira zase jenom do nejblíž stojícího obránce, ale, ale Harry je famozní, jako musím říct, že snad ani v jedné sérii, no Pablo Ruan, to byla výjimka, chtěl jsem říct, ani v jedné sérii jsem a to zatím neměl takhle, spolehlivý spolehlivýho střelce. Mimochodem Pablo Ruana jsem zkoušel uh, i tady do Budapešti a prostě on tu autoku podle něj v životě neopustí, jako jeho nároky a požadavky jsou naprosto, naprosto nepřiměřený uh, tomu, Jaký má schopnosti. Takže přestože je v pohodě s ním být okrajový hráč, tak chce prostě asi 2500 liber, což by z něj dělalo. Viděli jste ty platy, které tam mám, takže vidět, co by to z něj dělalo. A to je jako nelidský, podle mě. Takže je to škoda, no. Já bych to rád nějak jako vždycky ty kluby provazoval, ale zkoušel jsem Jonathana ten možná ještě teoreticky mohl přijít. Můžeme se na něj vlastně konec konců mrknout. Jo, zkoušel jsem žádné Lasa, by the way, ale bohužel jsme se nedomluvili, vybral si truchy János. A bo jednodušší. Přestože mu nabídli, jestli se nepletu, tak několika nás. A Sergio Salazar nespokojený středních záložníků mám zrovna hodně, ale. No, hm, tak nic. A Jonathan, jo, on už taky odešel na tu hostovačku, Taky do Truchy János. Truchy János nám vybrali všechny hráče, který jsme chtěli. On jako, co si budeme povídat, nebyl by to úplně hráč do základní sestavy, ale byl to jediný, asi reálný cíl. Ještě Kev, ale ten chce taky prostě asi 1500 liber týdně. A kde je žáder? Tu šel, asi jo. Davida Kastra jsem zkoušel, A tam to bylo absolutně, ne, nešel druhý, já šel do Aragui, přestože po nás chtěl asi 3000 liber týdně, tak si vybral, že, že půjde, já jsem mu kejvnul, nějak jsme se domluvili, asi na 18 stech, A, tak si přece vybral Aragu za 775, to je taky škoda. No a David Castro. A uh, Union Española. Tady za tyhle podmínek jsem byl ochotný ho přivíst, ale on mi řekl, že, že... Počkej, počkej, wait for this. Wait, wait, wait. Wait. <hýstup> ne, tak na tohle si počkáme. Uh, si se... OK. Ten liter je můj takový jako osobní milník, kde já si říkám, že to ještě není tolik. No to vypadá, že se domluvíme i. Uh, tohle snížíme. takhle. OK, takže by Jonathan Sise. se? je zraněný, 5 až 6 dnů, to není tak hrozný. Tam pošleme asistenta. Ale jsem zvědavý, co ten David Castro. Budeme klikat a uvidíme, jestli, jestli uh, do té doby, než se dostaneme k zápasu z Debreceny, Možná jsem to měl dát, ale až do té další sezóny, až jako na roka půl. To by bylo drsný, ale já pochybuju, že k nám bude chtít jít. Je přes půl planety a jednak myslím si, že jeho sportovní ambice budou možná vyšší, když šel do USL takže... <laughs> ale pořád je to tým, který, kterým jsme hráli vlastně poháry, A nebo že jsme si to nechali jako překvapku do příští epizody, jestli to povede nebo nepovede. To bylo asi lepší. Tak jo. Nechám vás tady na tom cliffhangeru. A. Bohužel tady v té epizodě. Bude to teď? Nebude. Bohužel jsme tady v té epizodě. Uh... Helenbaj. Za těch 400 tisíc Liberno. Takže další cliffhanger, jak to bude s Helenbajem. Uh, tady v té epizodě jsme bohužel smolně, hrozně smolně jsme vypadli z, Ujpeští, z, z chorvatského poháru, jsem chtěl říct, z maďarského poháru. Následně jsme podle za 4-2 Kazinbarci jako pět gólů obdržených za dva zápasy. Něco to vypovídá o stavu našich obraných řad a asi bychom s tím měli něco udělat no a jestli se povede dotáhnout přestupy Kastra nebo uh, Helembaje, to uvidíte v příští epizodě nevím jestli má vůbec smysl se ještě jako vracet někde v uprostřed. spíš ne takže podle mě si to tady zakončíme a uh, poslední zápasy sezóny třeba dáme buď tak, anebo se vrátíme vrátíme ve chvíli, kdy bude možnost, že prostě bude mít definitivně ten postup stvrzený. Máme tam 10 bodů náskok na, na třetího, 9 bodů náskok na, na druhýho, 37 plus, plus 37 skore, tohle bychom prostě neměli ztratit. A tady je mimochodem ještě další hráč, který ho kakty pozná, který, kakterej, který ho kakty pozná, A Vladislav Pohorilý, doufám, že to je on, ale myslím, že přepokám, že jo. No a my se uvidíme teda příště buď na konci sezóny nebo ve chvíli, kdy, bude, kdy budeme moct definitivně bojovat ten postup. Jestli přije Helen Baycaster, uvidíme. Mějte se hezky a uvidíme se u příště pezady. Ciao.